Dámy a pánové, vítám vás po nějaké době u dalšího dílu podcastu Hodina pravdy a dneska vedle mě opět, už po druhé, sedí Rachel Karnížová. Ahojte, děkám za pozvání. Už jsi tu má někoho druhýkrát? Ne. Oh! Jsi první. Já jsem popravdě strašně ráda, že jsi dorazila i po druhý, protože si myslím, že máme co rozebírat. Určitě máme. Já bych určitě začala nejaktuálnějším tématem, což je Survivor. Mm-hmm. Ale nejdřív by mě zajímalo, ty už jsi asi nějakou dobu doma a byla jsi v Dubaji. Ano. Že ano? Ano. A jak dlouho jsi byla v Dubaji? Ani nie týždeň, možno 5 dní to bolo. Uh-huh. A ľudia si mysleli, že ja som vlastne hneď z tej Dominikánskej, z toho ostrova letela do Dubaja, ale to vôbec nebolo tak. Ja som letela prvé normálne domov a bola som za mamou a za otcom a až tak ku koncu som šla do toho Dubaja, pretože to bolo vlastne tak, že my sme nemohli chodiť nikam vonku, keď sme v podstate boli v tej sérii ešte, aby ľudia nevedeli, že sme späť. Čiže ja som sa musela skrývať a robilo mi to fakt zle na psychiku, že som nemohla nikam chodiť. Uh-huh. Aj keď som šla niekam, tak som sa musela zahaliť, cítila som sa tak komfortne, chcela som sa už proste nejako hýbať, lebo zdravotne som nebola úplne v pohode prvé 3 dni, ak som sa vrátila domov. Proste som mala strašne stiahnutý žalúdok, takže som proste sa najedla, grcala. Ježišmane. Takže to bolo také. A potom som sa tak keby chcela dať tak dokopy už a tým, že som ako keby nemala tú silu a potom som chcela už aj niekam ísť, nikam som nemohla ani cvičiť, som nemohla chodiť, tak som chcela ísť proste niekam, kde ma nebudú ľudia poznať, lebo som si myslela, že to bude v pohode, vieš, že nebudem chodiť na party alebo vieš, niekde, kde je veľa ľudí, ale ja už som odlietala z tej Dominikánskej, tak už na letisku tam ma zastavovali ľudia. Takže som pochopila, že to nebude asi až také easy a že fakt sa budem musieť skrývať, že som chodila v kapucni, okuliare som mala, rúško som si dávala, že fakt som chcela, aby to čo najviac udržalo sa, že proste som stále tam, lebo som nechcela ľuďom pokaziť tú sériu, aby vedeli proste niečo. Lebo to, keby ma niekto niekde videl, tak to by hneď bolo všade. Hmm. No ja viem, že teďka pár lidí sa na to stiežuje. Ja som teda nevidela včerejší díl, to som úplne nestihla, pretože ja som byla do Bratislavy a stávala som ve 4 ráno, takže som to úplne jakoby nestihla. Hele, ono se to vydává na Vojo kolem třeba 9:30. Ano, strašně neskoro to jde. No. A vím, že už si lidi stěžovali a že to lítá po bulvárech, že vypadla Ivanka, což ještě nebylo v tom díle. A vím, že lidi jsou trošku naštvaní, že vlastně to prozrazuje to dějství. Ano, je to škoda. Hej. A myslím si, že by to mohli třeba trošku udělat i jinak, respektive poupravit, že by vás třeba i přímo v té Dominikáně mohli nechat, alespoň na hotelu. Oni ti musí dávat honorár, keď si na hoteli. Takže, takže presne som takto, ja som tam bola možno jednu noc na hoteli, takže som išla potom hneď akéby domov a oni sa ma aj pýtali, že či nechcem odletieť niekam inam, že proste niekam, kde ma niekto neuvidí, že mohli mi letenku kúpiť kamkoľvek, ale tak asi si to videla, že som na tom psychicky nebola úplne dobrá a chcela som ísť fakt domov, ja som vlastne hneď po prilete išla domov za mamou a za otcom, takže naozaj to tak bolo a nešla som do Dubaja, ne, aj keď to tak vyzerá, ale vy vôbec neviete, že ak dlho som doma. No, pár lidí ti psalo, že jsi tam letěla dělat escort, nebo nic takového, ale popravdě mě to píšou taky. To je ale pritom escort se nerobil v Dubaji, povedzme si na rovinu, a ja reálne, podľa mňa, ja nemala som ani tam pocit taký, že by som tam videla nejaké také tie ženy. A pritom, ale možno som nechodila na miesta, kde sa zdržiavajú tieto holky, ale... Fakt escort. No, hele, taky, my jsme tam byli s kamarádama na nějakých 10 dní, byla to naprostá bomba, samozřejmě nepřející lidi budou psát, no to ti platí tady nějaký zazobaný dídula, říkám si, pane bože, ale Kristovi ránek. Ale však ten Dubaj ináč není až taky drahý, keď si vezmeš. No, nám se to teda trošku prodražilo. Záleží, že kam ideš a čo robíš, lebo keď som bola prvýkrát, tak sme proste fakt tam minuli veľa, že sme si prenajali luxusné auto, ešte sme na helikopteru, helikoptery sme si prenajali, fakt, že sme chodili proste na nejaké aktivity a teraz druhýkrát, čo sme boli, tak nás to vôbec nevyšlo tak veľa, lebo sme si neprenajímali drahé auto, nešli žiadne helikoptery, a v podstate skoro všetko tam bolo tak pozatvárané, lebo teraz ten Ramadán tam je, takže ani party, ani nič, takže proste sme neminuli až tak veľa ako ten prvýkrát, keď sme tam boli, lebo prvýkrát sme si to chceli užiť, že ako Dubaj, a teraz sme to mali viac takú chill dovolenku, že sme chodili na pláž, kúpať sa, chodili sme pozerať nejaké veci a tak. My sme to taky mali takový púl na púl, s tým, že to řeknu jenom takovou rýchlou story, sme si taky púčili proste krásne auto, akože fakt bomba. Hele, ale tam máš radar. Prosím vás, jestli někdy někdo pojedete do Dubaje, tohle je doporučení pro vás. Tam máte radar, který měří rychlost na každém kilometru. Ano, to je ono, když si půjčíte prostě rychlý, hezký auto. Ani nemůžete ním chodit rychlo. No, tak prostě na to asi musíte mít prachy, což já jsem trošku jakože zabudla. Hele, přišla nám pokuta. Aj nám. 5 000 dirhamů.
5 000 Kč, to by nám až nie tak toľko. Což je v českých třeba 32 000 Kč. A v eurách? A v eurách to koľko? V eurách to je 1000, počkej, 1000 je 25 000, nějaký třeba 1200-1300 €, jenom za rychlost. Aha, ok, tak my jsme platili nějakých 100 euro, my jsme platili nějakých 100 euro, ale išli jsme možno tak 180, takže vy jste jim asi ještě viacej. Takže, no, trošku se nám to prodražilo, ale pojďme tady od toho. Takhle, mě by hrozně zajímalo, protože přece jenom ty jsi tady u nás byla, potom, co jsme se vrátili z Lafaylandu, teď jsi už po druhý reality show. Mm-hmm. A mě by zajímalo, protože jsi teď první asi člověk, který byl takhle rychle ve dvou reality show jakoby za sebou, abys to mohla jako porovnat, protože přece jenom Love Island, máš tam všechno, máš tam jídlo, je to tam takový víc jako klídeček, a, ale zároveň tam nemáš takovej taky svůj jako komfort. Ano, víš, my jsme tomu říkali zlatá klec. Ano, prostě jo, tak. Že takový... Taky se ti potom postupem času stejská. Mm. Měli jste pro Survivor taky nějaký takovýhle název? Nemali jsme nič, ale keď to... ako keby, jak to bylo? Prostě není to Love Island, jasné, že to není Love Island, ale prostě nevadili mi tam věci, jako mi například hlad vadil a takto, že na to jsem si prostě zvykla. Zvykneš si na to, že nemáš prostě jedlo, zvykneš si na to, že máš nekomfort. A například na Love Islande mi strašně pomáhalo to, že jsme tam mali skupinu lidí, která byla v pohodě. A moja nálada se velmi odráža na tom, že či ľudia okolo mě jsou v pohodě. A jak já nejsem raz v skupině lidí, kde se prostě necítím fajn a necítím se komfortně, na mě to je hned vidno a trávím čas sama a potom prostě mi přijdu na myšlenky, aké mi prešli na tom Survivory. A tam sa dialo presne to, lebo ja som skončila v tom modrom týme a to ako keby, že z začiatku som si myslela, že to bola výhoda, pretože sme si ako keby, sme sa ale vyhrávali, ten tým bol super a takto, ale nevýhoda to bola v tom, že vlastne tí ľudia, oni sa poznali s castingou a oni tú hru začali už dávno pred tým, ako sa reálne začala hrať. A ty si neznala z tých castingov? Tak ja som nebola na tých castingoch. Jo, takhle. No. Ty seš tlačenka. No. Aha, takže ty jsi nedělala ani fyzický testy. To ano, jo. Ale oni mali nějakých několik kol castingů. Já jsem mala fyzické testy, psychologické testy a nějaký rozhovor s režisérem. Jo, ale okay. Akože... Tak úplně popravdě, já jsem tam měla být taky. Já vím. Respektive, my jsme tam měli být spolu. No to by bylo... Akorát, jakože takhle, já si myslím, že i jejich trošku záměr byl takový nás tam dostat, ale trošku nás zase rozbífit. Ale já jsem věděla, že se nestínu připravit. Já potom, co jsem se vrátila z toho Lafaylandu, tak jsem byla taková trošku hlavě jako švihnutá, nebo nebyla jsem úplně ready. A věděla jsem, že i fyzicky nebudu úplně 100% připravená. Tak jsem si říkala, hele, dám ten prostor prostě jiným lidem, protože jsem věděla už o pár lidech, který se třeba hlásí. A zároveň jsem věděla, že oslovili i tebe, říkám, hele, tak ty kokos, mám tohle vůbec jako zapotřebí dělat, že zase teďka z jedné reality show do druhé a zase se tam beefit. Ale já si myslím, že tam by jsme byli v pohodě, protože keby jsem to porovnala s Love Islandom, například když jsem šla na Love Island, tak jsem byla psychicky nejvíc v piči, jak se dá. Když jsem šla na Survivor, jsem byla v psychicky nejvíc v pohodě, prostě makala jsem na sebe, já jsem cvičila, stále fakt, že fyzicky jsem byla připravena a fakt se to odrazilo aj tam, že prostě nemala som hlad, bolo mi komfortne, spala som dobre. Proste fakt, že telo moje fungovalo 100%. Ale hlava, neviem z akého dôvodu, aj keď som bola proste psychicky na to pripravená a bola som, však my sme tam robili také psychologické testy, že to proste, keby fakt videli podľa tých psychologických testov, že nie som nejako psychicky v pohode, tak by ma tam asi nezobrali. Takhle, ale ono psychologické testy, co si budem, se dáš strašně jednoduše ano, jako ale, tam ano, prostě ale... můžeš být psychopat, zakružkuješ, nejsem agresivní, hej, a ten psycholog jako co udělá. Ano, ale já jsem neklamala v těch psychologických testech, protože nechcela jsem, aby mi tam jeblo. Čo mi aj tak jeblo, ale... Já jsem viděla, že jsi vystartovala jedných minový ladě. Říkám, a už je tady, dobrý den. Ale akože podle mě mi nejebalo tam až tak, jak by som reagovala v bežnom živote, pretože tam mi tieto situácie prišli viacej také, že na čo budem akože sa zapájať do niečoho takého, keď to je vlastne úplne nepodstatné. Strašne veľa vecí mi tam prišlo strašne nepodstatných a oveľa viac som sa tak zamyslela nad životom, pretože tým, že ja som sa s tým kmeňom až tak veľmi nebavila, tak som ako keby strašne veľa času trávila sama a rozmýšľala buď o mojej budúcnosti, buď o mojej minulosti, alebo ako sa dejú veci v mojom živote. A strašne som tak veľa prehodnotila proste aj celkom moje chovanie, že však nemusím sa pchať do každej ryti. Proste, že nepotrebujem teraz každého ako keby, že mu hovoriť, čo ja si myslím, pretože je to vlastne
úplne jedno, čo ja si myslím. Akože keď fakt cítim, že chcem to povedať, tak to poviem. Ale proste není to, že teraz by som sa teraz išla s niekým hádať. A tam som bola tiež taká, že veľakrát to bola situácia, na ktorej som si hovorila, že a keby som bola na Love Islande, už je tu beef. Mm-hmm. Ale teraz som si hovorila, že chce sa mi to riešiť, ne, idem na pláž si valiť nohy, proste. Strašne veľa vecí mi tam došlo takých nepodstatných. A myslíš, že kdybys byla u Titánu, respektive v druhém kmeni, takže by bylo něco jinak? Určitě ano. Když jsou to lidi z tvýho jakoby okruhu, ať už influenceři nebo nějaký umělci, takže by si tam sedla víc a že bys tam eventuálně zůstala díl? Ono to není o tom, že by, já bych se nesedla s lidmi z mojeho týmu. Ono to bylo skôr o tom, že já jsem ako keby, že došla do rozohratej hry, ktorá bola rozohratá niekoľko týždňov pred tým Survivorom. A proste ja som úplne nechápala, že kvôli čomu sa tam riešia nejaké aliancie, keď my sme stále vyhrávali. Vieš, že to bolo. A proste, aj keď sme proste potom už nevyhrali, tak sme sa skôr dohadovali na tom, že kto pôjde domov buď zo slabších hráčov, alebo kto chce ísť domov. A nebola som jediná, ktorá chcela ísť domov. No, tam bolo tam niekoľko ľudí bolo, že chcelo ísť domov. To je jakoby tý letošní sérii strašně zvláštní a hodně lidí to fakt vytáčí, že nejenom jakoby z toho týmu Influ, nebo z těch známějších lidí, ale i z těch jako normálních lidí, že vem si, že je fakt spousty, desítky, ne-li tisíce lidí, kteří se tam hlásí, fakt na to makají, dostanou se do nějakého úplně posledního předkola, pak jim řeknou, hele, nedostali jste se, pak tam dají nějaký takovýhle lidi a ty lidi po týdnu řeknou, že chtějí domů. Já mám takový pocit, že je to strašná škoda a zároveň to nehází vůbec dobrý světlo na tu celou reality show. Ano, ale tak se na to nepozeráš, keď tam si. Keď tam si, tak nebyla jsem na tom psychicky zle, bylo tam jiný lidi, kteří byli na to psychicky zle. A například já jsem si myslela, že to, že já jsem nemala nějaký kontakt s mou rodinou, takže je len výhoda. Ale právě, že jsem zjistila, že toto byla nějaká slabá stránka u mě, která prostě nebyla vyřešena a přesně tam se to odzrkadlilo. Že podle mě tam se každému odzrkadlily věci, které nemali v sebe úplně vyřešené. A podle mě, já jsem byla taká, že předtím surovým, že som si povedala, že mám všetko v podstate vyriešené, že fakt som vedela, čo chcem, ako chcem a teda. Ale toto bola vec, ktorá ja viem, že vo mojom vnútri nebola vyriešená a proste ani nikdy som na Love Islande nerozprávala o svojej rodine. Nikdy som na sociálnych sieťach nerozprávala o svojej rodine. A zrazu proste došla taká situácia, že ja som na tom tak bola, že som začala nové pre celým Českom a Slovenskom Survivory hovoriť o svojej rodine. Takže proste toto bola téma a aj teraz, keď o tom hovorím, tak je mi to strašne nekomfortné, pretože všetci myslia, že hej, som otvorená a všetko, ale toto bola fakt téma, ktorá pre mňa není ľahká ani teraz. A proste je mi ešte strašne ťažko o tom hovoriť, ale akože keď by, akože aj ten vzťah, proste, ktorý ja mám teraz s mojou mamou a s otcom, tak ja si myslím, že smeruje to správnym smerom. A fakt mi ten Survivor pomohol v tomto, že možno som čakala, že mi pomôže nejako inak, ale pomohol mi takto, no. Ale to je zvláštne, že si to uvedomila až teď na Survivoru, že přece jenom na Love Islandu si byla 2 měsíce. Ano, ale to ti ešte vysvetlím, lebo my sme na Love Islande natačili od rána do večera. Ano. Tam máš v kuse hurhaj. A na Survivoru to nefunguje tak. Tam sa strašne veľa nudíš a strašne veľa si sama. Jak už som si prošla tou reality show, tak som sa snažila tam jako už vyčapat nejaký momenty, kdy jakože něco mi tam třeba úplně nehraje, anebo spíš taky ty momenty, že aha, tak tady ten den natáčej a tady ten den mají asi volno, nebo jako... Víš, že... Ono to všetko vyzerá, že to je takto za sebou a lidé si myslí, že jsem tam byla 3 dny. No. Byla jsem tam 2 týdny. No, jasně. No. Jo, já jsem si to myslela, že jako to i spousta předešlých účastníků říkalo, že fakt několik dní se tam prostě nudíš. Presně, že presně. Tam jako strašně se nudíš a ta nuda je nejhorší na světě. Víš, jak jsme hovorili, že strašně se nudili na Love Islande, když jsme museli čekat na nějakou hru. Kámo, to je nič. Nič. My jsme prostě, já jsem na mě už čakala, kdy bude noc, aby jsem mohla i spať. Toto bol môj deň niekedy. A niekedy z nami nedošiel ani nikto. Vieš, a tam nie sú kamery na stromoch. Dobre, jedna kamera tam je na stromoch, aby vedeli, čo robíme, keby sa tam náhodou niečo stalo. Ale nie sú tam, že kamery na stromoch. No víš, to mne by zajímalo. Takhle. Za prvý, jak to tam děláte, když mají holky menstruace? A normálně dostáváš tampony. Jo, jako máš neomezený množství, můžeš si pohodit všechno. Můžeš si dojít za zdravotníkom a ti dá tampon. Jo, a máte tam normálně čistou vodu? Ano, no, čistou vodu máme. No tak super, dobrý. Hej. Žiletky máte? Nemůžem o tom hovorit, ale hej, máme. Aha. Ale nemůžem hovorit. Jo, ale já si myslím, že už Ondra něco takového zmiňoval, že to není jako planeta opic, že to je Survivor. Ano, ale nemůžem já povedat, že toto. Jo, jasně. A ještě by mě zajímalo. Jak tam chodíte prostě na záchod? To si prostě vykopete díru a jdete? Ne, no my sereš do mora. Fakt, to je najmenší problém. Víš, jak je to dobré? Fakt, to je dobré.
Hustý. Že je to ale fakt jak daleko príjemné. Musíš jít? Nebo tak... Ne, máme na kraji... Na kraji, my jsme se tam vůbec nehambili. My jsme normálně tu plášť, co jsme mali, tak jsme mali vyčleněné místo, tam byl taký strom. Aha. A tam jsme chodili jakože srať. Hustý. No, takže vždycky, keď někdo viděl z dělky, že tam někdo je, tak pravděpodobně se tam nekupe, ale sere, takže jsme tam nešli, víš? Takže no, a to je tak, že vlastně ty si musíš tak čupnout, mm-hmm. a ono keď sereš, tak ti prostě to hovno vidí jakože zo spodu a prostě se musíš posunout potom, aby si mohl dokončit a potom se jakože umíješ. Takže tak, ale víš, mi o tom teraz tak ľahko hovoriť, lebo mne to príde úplně normálne. Mě to, a všetci sa strašne smejú a tak to na mě kúkajú, ale mne to príde úplně normálne. Okay. Mne to prostě nepríde vôbec čudné. Mm-hmm. No, dobře. Dál jsem slyšela od dalších předešlých účastníků, což už zmiňovali i v nějakých rozhovorech, že vlastně to je ostrov a že tam je více zemí, který to natáče. Ano, ano. A že prej někomu z vás, respektive nějakému kmenu, ukradli rejži. Nějaký Rumunové nebo co. Na nevím, mě. Jestli to byl konkrétně váš ten kmen, anebo jestli to byl kmen... Nikto nám rejžu neukradl. Ne. Možno, keď jsem až odišla. Aha. Ale okay. Akože... Já jsem něco tak viděla zaslechla, že... A akože to je jako zajímavý, že no... vám se vlastně postaví nějaká ta konstrukce třeba na hru? Ale to je někde úplně jinde. Uh-huh. To je někde úplně, úplně jinde. Uh-huh. My jsme museli dlouho akože cestovat na ty hry. Jo, takhle. Hey, že to není jakože všetko na tom jednom městě. A tam, kde my spíme, tak to je, že úplně mimo civilizácie, uh-huh. že tam nemůžu jít ani lodě, které nejsou survivor lodě. Uh-huh. Čiže fakt to není také, že my máme nějakou pláž a tam do dálky vidíme na hotel. To si prostě lidé myslí, že my jsme tam na pláži někde, ale víme odkračit do civilizácie, ani odkračit do civilizácie nevieš. Takže si mimo ten národný park v Dominikane, který uh-huh. má survivor povolení, aby to tam natáčal. Uh-huh. Fúha. To je... Crazy. Tak já si to vůbec nedovedu asi představit. Nebo takhle, já na to koukám a říkám si. V telce to vypadá strašně mega cool a jo, že tam chceš být a potom si tam asi hovoríš. A všetci mi z toho hovoríš, že toto je ten survivor, že se nudíme. Aha. Ale já to chápem, lebo to je strašně náročné natočit něco také a že nemůže se natačit, jak se natačilo na Love Islande od rána do večera. Jo. Takže já to z jednej strany chápem, ale prostě potom je to strašně také demotivující pro těch účastníků a si povedia, že stojí, do piči se mi zlomil necht. Že stojí mi to vůbec za to tu být. Takže jakože chápem, prečo, lebo všetci tam hovorili, že no takto som si survivor nepredstavoval. Mm-hmm. Ale tak jasno, že si všetko predstavujeme inak ako v tej telke. A ja som tak, že z časti som myslela, že to bude také, že sa nudiť budeme, lebo to hovoril každý jeden účastník aj z minulých sérií. Ale až tak, že by za nami ani nikto nedošiel počas dňa. No ja na to koukám v tej televize a úplne si říkam, ako výborná sestava, tohle tamhle to, že by mě to jako bavilo, ale pak já jsem koukala na tebe. A... Ty hry byly top. Ty hry by tě bavily. Jo, to bylo fakt já mega. Já jsem na to koukala, říkám, my jsme se tak těšili na ty hry. A keď jsme nemali hru, to byl nejhorší den. To byl nejhorší den. Ty hry, kdy jsme nemali hry, byly nejhorší. A hlavně ty jsi do toho Survivoru už jela s tím, že jsi velký favorit, protože lidi o tobě věděli už z Love Islandu, že jdeš do všeho, že jsi zdravá a že nebojíš se říct věci prostě na plnou hubu. Mm-hmm. Ale ono občas tady v té sociální hře to nebyla možná nejlepší taktika. Ano, ano, lebo vlastně všetci byli tam, jako keby išli, hráli už tu hru a já jsem jako keby počase, my jsme tam mali strašně veľa konverzací, které nebyly na kameru a prostě já jsem se podozvedala o všetkých těch účastníkoch, jejich životné příběhy a mně potom bylo také, že já bych nevěděla asi jakože o klamaních, alebo prostě vím, ako oni makali, aby dostali se sem. Dobře, někteří tam nechceli být, ale někteří tam naozaj chceli být a naozaj to byl ich sen a hlásili se už od toho Robinsonovho ostrova. Takže no prostě jsem byla taká, že čo já tu prostě budem robiť, keď toto je ich životný sen. Je jasné, že to byl aj můj sen, ale my máme iné sny a toto byl fakt, že ich jediný sen. Takže jsem byla taká, že aj ten Jack, já jsem ho mohla takto poraziť. Vieš, ale prostě jsem byla taká, že ne. Jo, no mně přišlo, že jsi ho tam hrozně jako bránila v některých těch situacích, ano. Že celý ten kmen byl jako proti němu, že prostě udělal tohle, tamhle to. Dobrý, občas mi ho bylo jako líto, z druhé strany ten človíček je takový svůj. Ano, a hlavně, víš, on v češtině působí jak debil úplný, ale my, keď jsme se rozprávali mimo kameru, čo bylo v podstatě stále, tak my jsme se rozprávali v angličtině a to je úplně jeden inteligentný super čávo a prostě má nějaké muchy svoje, hej, má angry issues a pičoviny, ale... Celou necenzurovanou full verzi opět najdete na herohero.co/hodina pravdy a jdeme rozebrat trošku víc spicy osobní věcičky.
jako vždy. Takže zatím pa. Nebyť mě, tak není nikdo. A on, vidíš, a Serema, toto má vytáča, lebo ty pičak ma najebal. Číslo si na mě chcel urobiť a si myslel, že ja na to budem reagovať. Mě reálně mi on robí hambu teraz. Oddáme ho i Oliver. Ale, oni jsou takto. Oliver, hej, dáme čtyřku. Už se líbnou s Oliverem. Fakt, potrebujem sex. Kámo. Ženi ranná erekcia nebo... Kluci potřebujú přece to vyprázdniť. Tam... Se má do piči. Tebe je veracha. Jak to tam děláte? No mé sereš do mora. No tak tam, kde my spíme, tak to je, že úplne mimo civilizácie. Fúha. Som na tom psychicky nebola úplne dobrá. Ak som najedla grcala, Chcela som, aby mi tam jeblo. Čo mi aj tak jeblo, ale... aj ten vzťah, proste, čo, ktorý ja mám teraz s mojou mamou, zablokovala som si ich všetky. Si sa s niekým vydal? Mám s ním najlepší sex.